dávno věci i na rukou. Tak jsem připravený. Tak hvězdo, jedem. Já tam nejdu. Já ti podržím mobil, jestli chceš. Mobil ti podržím. No tak ne, Ať... No jo, plzeňáci. No jo, to se hnedka pozná, vole, měšťáci, vole, s mobilama, vole. A tak já půjdu jenom uhločičkou. Ale plofem tebe. Nemáte v tom náhodou piraní třeba, jo? Hele, ponožky si sundej. Ne, ale jako ty ponožky by to šlo, jako chtělo sundat. No to teda ne. Ne, kalhoty si nesundávej. No i když. Jo, klouže to, já jsem tam byl. Já jsem ty domácí, že vy to musíte znát. Ale já jsem si tady před 6 rokama rosek odsaď. Tak do toho, Míšo. To směl říct až potom. Ne, předtím je to lepší. Míšo, tady je třetí, jo, když tak, jak jsem já. Ale tam já nemůžu. Prosím tě, Míšu, já nemám paměť. Připravená Takhle pokračovat. oblouka. Já nelezu ani do řeky, do tohohle nelez nebudu. Ale to je fakt v pohodě. Si vytáhni kalhoty a po. Míšu, do toho. Prezentuješ církevní gymnázium. To je fakt v pohodě. To bylo pěkně řečený, ty jo. Jo. Tak dávám pokračování. Už to skoro nebude. Už mě se na mě. Hele, štíka, bacha. Nebo mě. To nejde. Prosím tě, to byla prdel, vlez tam zpátky. Ach jo. To dáváš. Víš, počkej, znova. Protože tady k tomu šel tenkrát Matěj, k tomuhle já. No, na to zapomeň. Míšo, nekaž srandu. Kurňa, materie je vybitá. Dělej, já už taky nemám baterku. Míšo. Řekněte někdo něco vtipnýho. Míšo, no tak. Ne, to fakt dáváš. Pak si dáš Ale sprchu. oni si z tebe dělají prdel, vlez tam. Ty ve nějaký syni se tě snad nezabiju. A vytáhni si kalhoty. No, máš je mokrý, holka. Vytáhni si ty zasraný kalhoty. Míšo, já bych to stopnul. Vrať se k tomu sloupu a vem to opravdu ulopříčkou. Ty to dáváš. Ty jsi přece Barbína, ne? Pojď. Tebe mi to zaučila, ty krásy. Hele, Míšo, plavat umíš. Ne, neblbni. Ne, hele, ale když pokrč se v kolenou a to dojdeš. Nemilosrdně. Zas tak hrozný to není. Ono se to spíš víc dá. Pojď, Míšu. To se zdá prostě, pojď. Míšo, nehysterči, sakra. A vytáhni si ty kalhoty, budeš mokrá. A nejeď a pojď. To se vám říká z břehu. Hele, já jsem tam šel taky, takže... Jak mám mokrý ty kalhoty. Ty krávo, toč to, ale tam bude mi jak. Já už s váma hrát nebudu. To byla poslední hra, no. Mami, Betty, ty to vidíš, pane boj. Ty ne tak krátky, tady spí malý dítě. Tak to potichu dolez. Tak si ponoř hlavu do vody a zařvi si. Ještě kousek, už jenom kousíček, ty kalhoty už stejně nezachrání. Ale víš jo, ty jsi trošku. Ale můžu už vylézt. Ne, pojď ještě sem. Můžeš, ale tady.
Jo. Ale já už to fakt nemůžu. Ne, to je na pohodu. Myšuško, mě dochází baterka i paměť. Teď už to je po... Já už fakt houš, ale nemůžu. Ještě můžeš. Mi zachránil Ale fotky i ty Barčo. kalo, tě už je to To uprdel, fakt? tak pojď. To je Barčo fotky, ve škole. Ne, co? Kdyby šlo o kalhoty. Ale trochu mi promočil nějaký tělení. Křička od doktora. Až sem. A cyklistický průkaz. Tady jsem ve školce vysvěl. Dobrý, tak jo. Potlesk. Ale kalhoty pěkný teda. To jo? Tyhle, teď si máš tam přídavek k těm malým, tyhle, co pa jsme dělali. Už jsme se vykoupat, ne? No já mám docela, Míšu, jste se chtěl na záchod, ne? Hele, tak, jo. Tak jo, tak Míšo, dáme ještě Míšo. čtvrtý kolo. Míšo, zasmí se na mě a zamávej mi. Tak jo, na